Jedním z důvodů, proč k nám přišla vojska pěti států Varšavské smlouvy, byla obava, že nedostatečně chráníme západní hranice a tím je ohrožena bezpečnost socialistických států. 12. září jsme se na těchto hranicích zeptali představitele velení pohraniční stráže, jak jsme schopni tyto hranice sami zabezpečit. Pohraniční stráž vždycky v minulosti samostatně a v zájmu našeho lidu střežila odpovědně státní hranici. Také dneska v těchto zvláštních událostech v současné době stojíme sami na hranici, jsme schopni i do budoucna zabezpečit státní hranici jako hranici suverénního československého státu a současně i jako hranici socialistického tábora. Plně prohlašujeme, že stojíme na státní hranici sami, vykonáváme službu v duchu našich zákonů a v duchu vůle našeho lidu. Také na pohraničních přechodech je situace normální. Jsme na hranici s Rakouskem v Dolním Dvořišti. Udělování československých víz zahraničním turistům už bylo obnoveno v plném rozsahu. Také většina mezinárodních konferencí, plánovaných k nám na podzim a konec letošního roku, se bude moci normálně uskutečnit.